Dobrý den, vítám vás na videoportále zbraně.tv. Dnes si představíme set zbraně Hammerly 900 a puškohledu 6x42. Zbraň Hammerly Hunter Force 900 se vyznačuje pěknou dřevěnou pažbou. Po straně pažby jsou pěkně vydařené rytiny. Na zadní straně pažby je gumová bodka, která nám chrání rameno před zpětným rázem. Zde můžeme vidět další rytiny, opravdu je pěkně provedená, jedná se o bukovou pažbu. Tato zbraň na vrchu má umístěnou 11 mm šínu, která slouží k upevnění puškohledu. Je vybavená taky světlovodnými mířidly. Automatickou pojistkou, která při natažení se dá do polohy safe, to znamená zajištěno před střelbou. A systém natahování této zbraně je spodní pákou. Tento systém se vyznačuje, nebo je lepší v tom, že nedochází k zlomení hlavně, to znamená hlaveň je pořád ve stejné poloze a nedochází časem k vytváření vůle. Nevýhodou je větší váha této zbraně, která váží necelé 4 kg a proto ji doporučujeme spíše mužům, dospělým mužům a ne dětem, po případě mladistvým. V setu k této zbraně je dodávaný puškohled 6x42, který je pro tuto zbraň plně dostačující. Má dokonce na přední straně umístěnou paralaxu, která měří od 10 metrů do nekonečna. Paralaxa je takový základní dálkoměr. Po stranách puškohledu můžeme vidět vertikální a horizontální seřizování kříže. Zvětšení je šestinásobné. Takto vypadá zbraň i s puškohledem. Nyní si ukážeme nabíjení této zbraně. Uchopíme pákový mechanismus. Zbraň natáhneme, zde vložíme diabolku, poté páka nejde vrátit do zpětné polohy, od toho tu je pojistka, kterou zmáčkneme, páka se uvolní, můžeme ji dát zpátky. Nyní je zbraň stále zajištěná, zde vidíme pojistku proti odjištění, kterou dáme do polohy blíže ke spoušti a můžeme vystřelit. Thank you.